Takže ahoj, já vás vítám u nového videa. A samozřejmě i Matěj Linhart. Takže ahoj, já vás vítám u nového videa a jsme v Benátkách nad Jizerou na Českém poháru. Já už se jdu akorát nachystat a ti, kteří sledují poctivě videa, ví, že tady nejsme poprvé, takže určitě, až dokoukáte tohle video, tak se mrkněte, jak nám to tady šlo na Evropském poháru. Takže jo, díky, čekají mě 3 jízdy a finále, takže tak. Čus. Další jízda Elit byla odpálená, takže koukejte pořádně fandit. Do čela Marek Neužil, je tam taky Matěj Linhart, Kuba Cidlický, Kuba Klement, to bude na té druhé rovince. Marek Neužil v těsném závěsu, Kuba Klement, je tam Kuba Cidlický a samozřejmě i Matěj Linhart. Uničov na momentálně 5. fleku. Kuba Klement s krásným náskokem nám teďka dojíždí už vlastně do té cílové rovinky. Neužilem, Kubou Cidlinským a Viktorem Chudovou. Kvalifikační jízda kategorie junior, kdo nám tam půjde do čaje, tam Marek Neužil, je tam Kuba Klement, Vojta Polesný jako Cidlinský zvenku, je tam taky Kuba Sokol z Pardubic, Men 2, Polesný 3, Cidlinský z Benátek na místě 4. Takže uvidíme, jak bude vypadat ta druhá točka. Kluci nám tady posílají do vzduchu. Jakub Klement, SKNK Ropava! Opět krátká pauza, kdo tam půjde do čela. Vidím tam Máru Neužila, Kubu Klementa. Cidla to tam teďka bude dohánět zničku. Už se tam na to chystá, je tam taky Vojta Polesnej. Ale je tam Viktor Chudova na 5. místě. Matěj Linhart na 3. fleku, takže tohle ještě bude velká mála. Vojtěch Polesný tady teďka proskakuje. Bohužel nám to ohranil. Jdeme do druhé zatáčky. Kuba Klement to zkouší ještě na Máru Neužila a zatím nic. Mára si to jistí, že Neužil 1. Klement 2, bude najíždět teďka do té poslední točky. Takže ahoj, máme tady další den. Včera dopadlo všechno suprově. Proháněl jsem na trati Marka Neužila, takže s tím jsem byl velmi spokojený. A finále dopadlo taky skvěle, 2. místo. No a dneska pokusíme se to napravit. Stejně, aspoň stejně bych chtěl dopadnout, nebo líp samozřejmě, ale jo, bude to vyrovnané. Celou noc jsem nespal, tak uvidíme, jak to půjde. Jdem na to. OK, dámy a pánové, velmi dobrý gate tam měl Vítek Runtorát, je tam ale Kuba Klement, máme tam a crash Kuby Sokola, tam to teda velmi křuplo. Tady máme Kubu Klementa na 2, je to Viktor Chudova na 3 s 25, Vojta Polesný, Vítek Runtorát, Martin Hu a s 916 Vašek Veleta. Přátelé, už tady letíme tu druhou velkou rovinu a co, my nebudeme fandit, jdeme! Je to Kuba Klement, 3 drží závodák, kterým je Matěj Linhart, takže včerejší finále této sestavě. V tuto chvíli musím říct, že Márovi se tato jízda skvěle vyvedla. Jdeme na to! Výborný start, výborný gate Kuba Cidlický, ale je tam i Kuba Klement. Kuba Klement na jedničce, Kuba Cidlický za 2, je tam Vojta Polesný, který mu to taky tady dneska jde. Dámy a pánové, Klement, Cidlický, Polesný, Matěj Linhart. Máme tam i Martina Hufa, tady pěkná svíce. Matěj Psoty, ale my sledujeme hlavně první pozice, přátelé. Pozvánka do velkého finále. Kuba Klement na jedničce, Kuba Cidlický útočí. Klement Cidlický, to bude velký souboj dneska, Matěj Linhart na 3. Kde to bude přijde Kubu Klementa, který vyhrává, Kuba Cidlický 2, Matěj Linhart 3, Vojta Polesný 4. Dámy a pánové, pojďme na to se podívat teď, úplně nevyšel start Kubovi Klementovi, Mára Neužil tam je na nic, ale Kuba Klement nakonec hodně rychlými kroky a šla pod nimi na 2. místě, je tam i Kuba Cidlický, jak to vypadá zvenku, Matěj Linhart. Dámy a pánové, pojďme na to, poslední velké finále Českého poháru číslo 6, Mára Neužil na 1. místě, Kuba Klement 2, Kuba Cidlický 3, na 4. místě je tam zatím Viktor Chudova, 5. místo Vítek Runtorát. Pojďme se podívat, co se bude dít, a je tam crash, útok Kuby Klementa.